Nejprve bychom si měli říct, co termín supernova označuje. Jedná se o několik typů hvězdných explozí, kterými vznikají extrémně jasné objekty složené z plazmatu, jejichž jasnost posléze v průběhu týdnů či měsíců o mnoho řádů klesá. K této události vedou dvě možné cesty. Buď to se jedná o masivní hvězdu, která ve svém jádře vyčerpala zásoby paliva pro fúzi a začala se hroutit pod silou své vlastní gravitace, nebo o bílého trpaslíka, který nahromadil materiál od svého hvězdného průvodce, dosáhl určité meze a prodělal termonukleární explozi. V obou případech výsledná exploze supernovy rozmetá obrovskou silou většinu nebo všechnu hmotu hvězdy. Exploze vytváří rázovou vlnu, která se šíří do okolního prostoru. Působí vzájemně se zbytky supernovy a mezihvězdnou hmotou. Nejznámějším příkladem tohoto procesu jsou zbytky Keplerovy supernovy. Exploze supernov jsou hlavním zdrojem všech prvků těžších než kyslík a u mnoha důležitých prvků zdrojem jediným. Například všechen vápník v našich kostech a všechno železo v hemoglobinu byly syntetizovány při explozi supernov před miliardami let. Supernovy vnášejí do mezihvězdné hmoty těžké prvky a obohacují tak molekulární mračna, která jsou dějištěm tvorby nových hvězd. Výbuch supernovy je provázen obrovskými teplotami a za jistých podmínek mohou fúzní reakce během vrcholné fáze vyprodukovat některé z nejtěžších prvků, jako je kalifornie. Činnost supernov významně ovlivnila složení sluneční soustavy a umožnila tak život na Zemi, jak jej známe. Když se astronomové snažili porozumět explozím supernov, klasifikovali je podle čár různých chemických prvků, objevujících se v jejich spektru. Základním prvkem rozdělení je přítomnost nebo nepřítomnost čáry vodíku. Pokud spektrum supernovy obsahuje čáru vodíku, je klasifikována jako typ 2, jinak jde o typ 1. Kromě těchto skupin existují podrobnější dělení podle přítomnosti jiných čár nebo tvaru světelné křivky. Supernovy typu 1a postrádají hélium a obsahují ve svém spektru absorpční čáru křemíku. Podle nejšíře akceptované teorie je tento typ supernov výsledkem procesu, při němž uhlíkokyslíkový bílý trpaslík shromažďuje hmotu z blízkého hvězdného průvodce, obvykle rudého obra, až nakonec dosáhne určité meze. Energie, která se uvolní termonukleárním zážehem, způsobí prudkou explozi hvězdy a vznik rázové vlny. Vyvrhovaná hmota je urychlována na rychlosti v řádu 10 000 km za sekundu. Energie uvolněná při explozi způsobí také extrémní zvýšení jasnosti. Supernova tohoto typu vzniká tak, že dvě hvězdy tvoří dvojhvězdu. Hmotnější hvězda se stává rudým obrem. Z něhož přetéká plyn na druhou hvězdu, která expanduje a je plynem zcela obklopena. Druhá, jasnější hvězda a jádro rudého obra se pohybují po spirále ve společné obálce. Společná obálka je odmrštěna, zatímco vzájemná vzdálenost mezi hvězdou a jádrem se zmenší. Zbylé jádro obra se zhroutí a stane se bílým trpaslíkem. Stárnoucí hvězdný průvodce se začne rozpínat a plyn přetéká na bílého trpaslíka. Hmotnost bílého trpaslíka se zvětšuje, až nakonec dosáhne kritické meze a exploduje. Přičemž dojde k odmrštění jeho hvězdného průvodce pryč. Podívejme se nyní na krátkou animaci, která ukazuje bílého trpaslíka před explozí. Tento typ supernov uvolňuje největší množství energie mezi všemi ostatními známými třídami. Podobnost tvarů profilů jasnosti vede k jejich užívání jako nástroje umožňující měření velkých intergalaktických vzdáleností.
Supernovy typu 1b a 1c neobsahují čáry vodíku ani výraznou křemíkovou absorpci. Tyto typy ztratily většinu svých obálek následkem silných hvězdných větrů, popřípadně interakcí se svým průvodcem. Uvažuje se, že supernovy typu 1b jsou výsledkem zhroucení Wolf-Rayetových hvězd. Existují jisté důkazy, že supernovy typu 1c mohou být původci některých typů gamma záblesků, i když se zároveň soudí, že je může druhotně způsobit jakákoliv supernova v závislosti na geometrii exploze. Vraťme se ještě na chvíli na rozdělení supernov podle druhu. Jak již bylo řečeno, typ 2 obsahuje čáry vodíku, na rozdíl od právě zmíněných prvních typů. V jádře dochází k přeměně vodíku na helium, které se nakonec postupným rozředěním vyčerpá. Gravitace nabude převahu a začne jádro stlačovat. Ve hvězdách menších než 10 hmotností Slunce se uhlík produkovaný fúzí helia dále nespaluje a hvězda se pak postupně ochlazuje a vzniká bílý trpaslík, který se může později stát supernovou typu 1. Ještě větší hvězdy mají gravitaci dostatečně silnou k vytvoření teplot a tlaků, umožňujících fúzi uhlíku v jádře poté, co se začne smršťovat. Jádra těchto masivních hvězd nabývají vrstevnaté struktury podobné cibuli, jak jsou postupně v centru vytvářena těžší a těžší atomová jádra. Železné jádro hvězdy je pod obrovským gravitačním tlakem a může docházet k situacím, kdy se zhroutí ve zlomku sekundy a v konečné fázi může dojít až ke vzniku černé díry. Pojďme se nyní podívat trochu do historie a prozkoumat významné supernovy, které byly zaznamenány v průběhu dějin. Je třeba si uvědomit, že letopočty zde uvedené představují okamžik prvního pozorování na Zemi. Událost samotná nastala ve vzdálenostech stovek nebo tisíců světelných let od Země a tomu odpovídá doba, kterou světlu překonání této vzdálenosti muselo zabrat. Nejjasněji zaznamenaná supernova, kterou dokládají pozorování jak v Egyptě, Itálii, Číně a dalších zemích, byla viděna v roce 1006. V současnosti můžeme pozorovat už jen mračno trosek po hvězdné explozi. Měření rychlosti stále se rozpínající rázové vlny umožňuje lepší odhad její vzdálenosti a skutečné jasnosti. Následující snímek názorně ukazuje, jak asi mohli obyvatelé Země tuto událost sledovat v daném roce. O pár let později, přesněji v roce 1054, se začala z výbuchu supernovy, nacházející se v souhvězdí Býka, formovat krabí mlhovina. Ve středu mlhoviny byly objeveny dvě nejasné hvězdy, z nichž jedna má na svědomí existenci samotné mlhoviny a je jedním z prvních objevených pulzarů. Roku 1758 spozoroval mlhovinu jako mlhavý objekt Charles Messier a zpočátku tento objekt mylně určil jako kometu. Ve 40. letech 19. století ji však Ir William Parsons pomocí největšího a nejdokonalejšího teleskopu tehdejší doby objevil a pojmenoval jako krabí mlhovinu proto, že mu náčrtek, který namaloval, připomínal kraba. Její historie se však datuje mnohem dříve, kdy tuto explozi zaznamenali čínští astronomové a možná i původní obyvatelé Ameriky, o čem svědčí následující snímky. V říjnu roku 1604 byla v Praze německým astronomem Janem Keplerem spatřena 20 000 světelných let od Země vzdálená supernova,
která podle něj později získala i název. Nyní se podívejte na záběry dalších pozůstatků supernov. Astronomové při zkoumání vesmíru určili objekty, u nich čekají, že jsou kandidáty na budoucí supernovy. Pojďme se závěrem podívat alespoň na některé z nich.